takže dneska odpoledne jsem tady točil jednoho lisce lehce na 10 kilo, který mi vlastně zabil jako první ryba přes den. Teďka před setměním, nebo ještě čas, tak hodinu do setmění, možná 3/4 hodiny, jsem měl vlastně druhý denní záběr na této výpravě, co tady jsem. Musím to malinko rozdejchat, protože to se úplně nestává každý den. To se mi teďka povedlo vyndat z té vody na jednu kuličku 20 mm bojný sí. Je to lisec v váze 32 kg a je to masakr teda. A nevím už asi, co bych tomu víc řekl, možná ho jenom prostě zvednu a ukážu vám ho. Monster. Je to strašně těžký. Je to hrozně těžká ryba. Hrozně, ale. Super, jdu ho pustit a asi si dodá pivko nebo panáka nebo něco takového, protože to je hustý.